Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Dnes je středa, to znamená další aktualizace ve hře Star Stable Online. Dnešní aktualizace budou více informativní, takže jdeme na to! Dnešním dnem byla do hry přidána nová ovladatelnost. Jak jste si mohli všimnout, ovladatelnost u koně i u jezdce je zcela jiná. Na názorném videu si můžete všimnout, když jedete se svým koněm určitý závod, že vaše kamera se otáčí automaticky, takže se hra stává mnohem ladnějším a lepším místem. Co se týče vaší hlavní postavy, tak tam si změnu všimnete naprosto, ale naprosto jistě. Jelikož vaše postava se nyní umí otáčet i z jednoho místa, doleva, doprava i pospátku, Můžete se podívat i na názorné video, kde je tato funkce ukázána. Takže, co si o této funkci myslíte? Líbí se vám tato možnost? Do komentáře můžete napsat své názory. Další novinkou je to, že do hry byly přidány nové hvězdy po celém Jorvíku, takže vemte své kamarády a pojďme, pojďme hledat společně. No, pokud všechno půjde hladce, tak hvězdy bych pro vás mohla nalézt třeba do konce týdne. Ano, ano, najdou se tu lidi, kteří nemají moc vládce hledání hvězdiček, takže pro ně je video velmi, ale velmi pozitivní věc, takže no a to je z dnešních aktualizac všechno, takže doufám, že se to vám toto video líbilo a uvidíme se příště. Ahoj!